Náš velitel roty, Vladimír Ivanov, řekl, objevil se tu i ten nový. Zašel do nějakého stanu ke generálům a pozvedl tam číše jako přípitek na vítězství. Podle ruské tradice a podle tradice svaté země Dagestánu, kde se dnes s vámi nacházíme, pozvednout tuto číši a vypít na památku těch, kteří zahynuli. Minutku, chvilku strpení. Chtěl bych velmi připít za uzdravení raněných a popřát všem, kteří se zde nacházejí. Ale stojí před námi mnoho problémů a velkých úkolů. Vy to velmi dobře víte. Vy víte, co plánuje protivník. A my to také víme. Jaké provokace se očekávají v nejbližší době? V jakých oblastech a tak dále? Nemáme právo si dovolit ani vteřinu slabosti. Ani vteřinu. Protože pokud to uděláme, potom ti, kdo zahynuli, zahynuli zbytečně. Proto navrhuji dnes tuto číši nevypít. My za ně bez pochyby jednou přípitek povedeme, ale pít budeme až potom. Potom, až tyto úkoly principiálního charakteru, a vy o nich všichni víte, budou vyřešeny. Proto nyní navrhuji rychle se najíst a do práce. Jakmile postavil sklenici na stůl, vím, že u velitele roty to vyvolalo určitý údiv. Chápete, respekt. Řekl tím vlastně, že to bude jiné než tenkrát v minulé kampani, protože ta sklenice postavená na stůl vyvolala v chápaní mužů ten správný smyslový význam. A o několik dní později, když Chatabovi oddíly v bojových vrtulnících bojovali již na území Čečenska, bylo již jasné, že ta sklenice postavená na stůl měla zcela konkrétní význam. Znamenala, že do toho půjdeme. Teroristy budeme pronásledovat všude. Když na letišti, tak na letišti. Pokud je chytneme na toaletě, omlouvám se za výrazy, utopíme je přímo v míse.